Dobrý večer při sledování přerovských aktualit. Dnes poprvé mají možnost bezdomovci využít novou sedárnu. Ta vznikla v budově, v níž sídlí Český červený kříž na adrese u Bečví 1. K dispozici jim bude denně od 7 hodiny večerní až do rána po celou zimu. Lidé bez střechy nad hlavou v ní mohou přečkat noc v suchu a teple. Pro zahřátí dostanou i čaj. Dříve tady bývalo ošacovací středisko Českého červeného kříže. Dnes je tu sedárna pro bezdomovce. Na její vybavení stačilo několik dřevěných laviček a stolů. Český červený kříž ji zřídil na žádost města. Obec rozšířené působností se musí postarat o lidi, kteří by byli v bezprostřední ohrožení života. A to je právě ta sedárna, kdyby ty teploty venku klesly pod -5 stupňů, tak by nám mohli ti bezdomovci umrznout, což taky nechceme, takže prostě jsme se domluvili s Červeným křížem a jdeme tady touto cestou. Museli jsme vybudovat sociální zařízení a místnost přizpůsobit vlastně klientům, což tady spočívá v omyvatelných prostorách. Sedárna není v Přerově žádnou novinkou. V předchozích letech fungovala v objektu sociální ubytovny Českého červeného kříže u výstaviště. Těch lidí se tam točilo zhruba v průměru kolem 10-15 lidí. Loňský rok byl teda slabší, to bylo asi nějakých 6 lidí. A lidi, kteří vlastně tam byli, tak jsme jim nabízeli vlastně ve spolupráci s magistrátem města Přerova umístění na naši ubytovnu, ve spolupráci s magistrátem vyřízení sociálních dávek a tak dále, který papíry kolem toho byly potřeba udělat. Vesměs to bylo i z Přerova. Loňský rok se nám stalo, že jsme měli prostě neshody s lidmi, kteří chodili zvenku na sedárnu a se stávajícíma klientama z důvodu hygieny a tak dále byly tam veliký neshody prostě nevole mezi těma klientama, tak jsme ukončili i provoz vlastně v měsíci únoru. Od chvíle, kdy se zpráva o nové sedárně v blízkosti mateřské školy a bytových domů roznesla, ozvaly se nesouhlasné hlasy. V podstatě kdekoliv bychom to udělali, tak by si někdo stěžoval. My se domluvíme samozřejmě s městskou policií, aby tam byl zvýšený dozor, ale předpokládám, že oni, pokud nebude velká zima, tak tam nebudou. A když tam budou, tak potom v těch 8 hodin ráno tam odejdou a nebudou se tam celý den zdržovat a potom zase 19 hodin se tam začnou shromažďovat. Tady je vlastně zvonek, kterým se vlastně přihlásí ten klient, přijde obsluha, která tady je vlastně těch 12 hodin. Když bude otevřená sedárna, tak tady bude svítit osvětlení, malá žárovka, aby bylo vidět, že je otevřeno, plus tady mezi chodbička, bude tady stabilně zamčeno, z jednoho důvodu, aby nám klienti, kteří už sedí, nepouštěli a necárali se nám ven, kouřit a tak dále, protože zákaz kouření tady v té místnosti. Klient přijde dovnitř, posadí se, uvaří se mu čaj, obsluha vlastně ho obslouží, po případě může vyprat, může usušit věci, když přijde de facto, kdyby byl fakt mokrý, vyválený nebo takhle, tak se dá ještě tady to využít. Ale zkušenosti jsou takové, že ty lidi se prostě nechcou nějak vyslíkat nebo prostě něco takového řešit. Provoz bude od 7 hodin od večera do 8 hodin do rána. Kapacitu máme 25 míst, v případě, vidíte, místa je tady určitě více, ale počítáme s kapacitou zhruba těch 25 míst. Budou mít nárok na teplý nápoj večer a jinak jenom to posazení. Lidé bez střechy nad hlavou mohou aktuálně využít také 8 volných míst v ubytovně u výstaviště. Další jim pomohou najít sociální pracovníci magistrátu. Dneska ten člověk, který je venku, ten život má jedině tím alkoholu, ničím jiným. Pokud nedělá nepořádek, prostě chová se slušně, tak může přesedět. A ty lidi vlastně jsou vesměs, když to řeknu, alkoholici, jo, ale nechcou se řadit do žádného řádu ubytovny, prostě respektovat. Oni mají svůj život, oni jsou zvyklí zvenku, oni přijdou jenom přečkat vlastně, aby neumrzli. Stalo se nám zrovna náš klient, třeba co u nás aj bydlel, měl u nás smlouvu, šel do Kauflandu, nevrátil se a chudák tam umrzl. Je potřeba jednoho stálého pracovníka, který zabezpečí jak provoz, tak posléze i úklid prostor. Provoz bude hrazený formou grantu od města Přerova. Doporučili jsme jim zařadit do grantového programu, o kterém bude zastupitelstvo v lednu rozhodovat. Ačkoliv bezdomovce na území města sociální pracovníci mapují, přesné počty kvůli jejich neustálému pohybu nelze zjistit. Mezi lidmi bez střechy nad hlavou jsou i 20letí, převážně se ale jedná o muže okolo 50 let.